Šenově v potoku Olšůvka před mnoha lety žil zlý vodník, který rád topil lidi. Jednou i muže, kterému držel obličej pod vodou, neboť bylo zrovna málo vody, a nebožák se po chvíli utopil. Vodník rád lákal své oběti barevnými pentlemi, jež byly tak krásné, že nejedna dívka neodolala a jen co se do vody pro penty natáhla, už ji lapil a utopil. Až jednou jeden sedlák z nedalekých Bartovic rozhodl se vodníka strestat. Oral u řeky Lučiny a vodník jej stále lákal k řece, aby si odpočinul a ochladil se ve vodě. Sedlák se však nedal nachytat a místo toho po vodníkovi začal házet kamení a kusy hlíny. Vodník dostal pár ran a velice se rozlobil. Vyběhl z vody a vůbec si nevšiml líčného oka. To se mu stáhlo kolem nohy a vodník byl v pasti. Sedlák se zasmál, jak mu to vyšlo, a vodníka zapřáhl do pluhu místo koní a bičem ho pobízel, aby začal orat. Vodníkovi nic jiného nezbývalo a tak sedlák s vodníkem poorali veliký kus pole. Poté sedlák vodníka dovedl ke svému domku, kde ho uvázal k lípě ve dvoře a šel na večeři. O nějakou dobu později vyprávil sedlák příhodu s vodníkem svému sousedovi a přitom se smál, neboť se i chválil, jakého získal zdatného oráče. Soused se před sedlákem sice usmíval, ale v hloubi duše ho žrala závist. A tak ještě toho večera proplížil se do sedlákova dvora a vodníka, jež byl přivázán líčným lanem, pustil na svobodu a pak sám spokojeně odkráčel domů. A zdali vás zajímá, je-li to pravda, tak já bych řekl, že ano. Lidi, když popadne závist, dokáží i horší věci, než je pustit vodníka, aby jiný neměl se lépe, nežli on samotný. Ale kdo ví, kde je pravda? Já jen vyprávím, co vím. A pokud se vám pověst a video líbilo, prosím dejte mi like a odběr. Děkuji vám, přátelé.